Uránia uvádí. Den, kdy Henry potkal ponožku! Ahoj, ponožko. Ahoj, Henry. Jak se máš, ponožko? O, přímo fantasticky. Jsem čerstvě vypraná, krásně voním a jsem celá nadšená, protože dnes je velký den. Proč je dnes velký den, ponožko? Máš narozeniny? Jsou Velikonoce? Nebudeš poprvé do školy? Oho, něco mnohem lepšího, Henry. Jeden nejlepších přátel. A jak jistě víš, ponožky vždycky tvoří pár. Já jsem levá ponožka a tohle je má kamarádka pravá. Je vždycky po mém boku. Že, pravá ponožko? Pravá ponožko? Ach ne, Henry, kam zmizela? Neboj se, ponožko, třeba je pořád v koši na prádlo. Jsou tu modré džíny, červený svetr, taky puntíkaté spodňáry. O, a nějaká obálka s obrázkem. Nějaká obálka s obrázkem? To se mi zdá divné, Henry. Co je to za obrázek? Je to obrázek ponožky a vedle ní je otazník. To je ona, Henry, pravá ponožka, má kámoška. To musí být stopa. Stopa? Co je stopa, ponožko? Sleduješ-li stopy, můžeš vyřešit různé záhady. Když budeme pátrat, tak určitě moji kamarádku najdeme. Kéž by tu byl detektiv, který by mi pomohl. Právě jsem dostal skvělý nápad, ponožko. Stanu se teď detektivem a společně najdeme tvou kámošku, pravou ponožku. To je báječný nápad, Henry. Drahá ponožko, při řešení velkých záhad je potřeba pečlivě hledat důkazy. Naprosto chytře postupovat, ale hlavně nesmíme vyvodit ze situace mylné závěry. A co to znamená, Henry? To znamená, že bychom si nejdříve měli přečíst naši první stopu. Když hledáš ponožku a nevíš jak, poslouchej, co dělá tak. Tik, tak. Páni Henry, co to znamená? Levá ponožko, co může dělat tak, tik, tak? Hodiny. Přesně tak. A kde tady najdeme hodiny? Na chodbě. Výborně. Za mnou, ponožko. Není času na zbyt. Ahoj, hodiny. Ahoj, Henry. Ahoj, levá ponožko. Co pak byste potřebovali? Hledáme pravou ponožku. Neviděl jsi ji? Bohužel ne, ale našel jsem tohle. Snad to pomůže. Díky, hodiny. Podívej, Henry, máme další stopu. Hop, hop. Pokud si chcete být jistí, musíte promluvit s tím, co zuby čistí. Zuby čistí? Kartáček na zuby? A ten najdeme kde, ponožko? V koupelně! Přesně tak! Díky, hodiny! Hodně štěstí, Henry! Hodně štěstí, ponožko! Ahoj, kartáčku! Ahoj, Henry! Co pak tu pohledáváš, chlapče? To si jdeš zas vyčistit zuby? To ještě ne, kartáčku. Snažíme se jen vyřešit záhadu ztracené ponožky. Neviděl jsi dnes pravou ponožku? Bohužel ne, ale představte si, někdo vám tu nechal tuhle tajemnou obálku. Hop, hop, hop. Máme další stopu. Tohle záhadné psaní dostáváš naposled. Jdi tam, kde nejsladší je snění a usneš hned. No, já nejlíp a nejrychleji usnu u sebe v posteli. A ta je přeci v tvém pokojíčku. Přesně tak. Za mnou, ponožko. Děkujeme, kartáčku. Není zač, Henry. Co se to děje, Henry? Je tu tma? Překvapení! Krásný den nejlepších přátel. Pravá ponožko, ahoj! To jsi pro mě vymyslela ty? To je milé překvapení. Tak pravá ponožka nakonec nebyla ztracená. Jen pro tebe naplánovala tenhle super tajný večírek. Zvolejme všichni hurá těmto dvěma kamarádům. Hip, hip, hurá! Dnes potkal Henry ponožku, tak se hodně smál a s každým si hrál. Dnes potkal Henry ponožku, tak si s kamarády hrál, vždyť proč by se jich bál. Henry! Už mě volá máma, ponožko. Musím běžet, ale moc rád jsem tě poznal. Potěšení na mé straně, Henry. Díky za pomoc s nalezením mé nejlepší kamarádky. Není zač, ponožko. Mějte se krásně. Ahoj, Henry. Ahoj, už běžím, mami.
Českou verzi vyrobil Nickelodeon BSI Studios. Produkce českého znění BSI DV Agentura.